Takže zdar lidi, vítá vás Jack Gamplers. Tohle bude takový informační video, uvítací video. V pozadí vám pověží terárie. Tohle bude takový první video, to bude. A budu vám říkat, co budeme točit. Já budu teda točit hlavně Terrarii, Skyrim, Call of Duty Modern Warfare 3, někdy Minecraft. Můžu i Team Fortress, Dotu 2, LOLko, League of Legends. Ještě budu točit s kámošem Tokr.cz, ten bude taky natáčet videa na tomhle kanále. Bude hlavně natáčet Scottka, asi z Call of Duty Modern Warfare 3, hlavně. Z multiplayeru, gameplay. A já budu spíš dělat ty ostatní. Ale budu občas ve videu s ním, takže když tak takhle. Tady hraju Planetoid, z toho budu možná natáčet let's play z Planetoid Terraria. Ještě nevím. A řekněte, jestli byste chtěli Planetoid hardcore, nebo normální. Protože hardcore bych, spíš normální, protože hardcore od začátku nejde. To už jsem zkoušela, fakt to nejde. Tady už mám, vidíte, takhle věci, postavy, takhle. Asi nechám. Tady vidíte Sniper, Tokr.cz. Hraje teďka Kotko. No, zabili mě. 3 goldcoiny, to je málo. To bylo asi pro tohle video všechno a zdar.